Vyrazila mi dveře. Jak ti mohla vyrazit dveře? No, já jsem vyrazil dveře. Počkej, to proběhnu. Proč na to je místnost? A ty dveře fakt zůstaly otevřený, jak je to možný? Nelez ven! Do prdele! Bych se možná mohl vydat jenom sluchátko, abych tě lépe slyšel, a potom budu tady... No tady, no. Je tady kooperace a versus, takže já bych asi možná kooperoval. V začátku chceš tady kooperaci. Já nevím, abych chceš kooperoval. Dobře, tak já to rychle založím. Každopádně zdravíčko, tady je Septary a vítám vás u dalšího videa. Dneska jsme zpátky ve hře Ice the Horror Game. A jelikož jsem v minulém díle neměl s kým hrát multiplayer, tak jsem si dneska přizval jednoho ze svých fanoušků. Budeme tedy hrát mulťák, dáme si nejdříve kooperaci, potom si dáme versus, projdeme si všechny mapy a přemýšlím, že bych to rovnou mohl hodit i na hard obtížnost, protože jelikož jsme dva, tak ať je to aspoň zábava. Budu moc rád, pokud tady zanecháte like a odběr, pokud budete chtít další díly, takhle jako multiplayer, tak určitě napište, mám za sobě ještě pár dalších multiplayerových hororovek, takže pokud s tím tady fanoušek nebude mít problém, tak se do toho můžeme pustit. Tak jo, užijte si video. FB? Ano, FB. Tak se to půjde. Ale hele, pokračovat? Nice, a jsme tady! Čau! Ano. Mávám tě automaticky? Asi jo. Dobře, nevšim asi z toho. Tak fajn, tak jdeme. Připomínám, že to máme na těžkou obtížnost. A jestli se potom budeš chtít rozdělit, tak je to asi na tobě. Nemusíš chodit pořád za mnou. Dobře, tak prolez jídelnu, já jdu dál. Sáček. Kresiu, letí sem? Neletí, dobrý, proletěl jenom schodama. Tak fajn. A našel jsi číslo, jsi šikovnej. Dobrý, a Kresiu jde do prostředního patra. To jsem... Měl jsi tam, když víš, že je venku. Nějaký sušenky, alespoň to, co z nich zbylo. Kde jsi teďka? Oh, tady jsi, jsem si tě lekl. Tak jo, Kresiu letí nahoru, takže... Jak to chceš proběhnout? Chceš se rozdělit? Že by jeden šel nahoru, druhý dolů? Jo, jdeš nahoru. Ok, je nahoře a letí zpátky na schody. Ne. Dobrý, proběhl jsi do sklepa. Já jsem ji trošku zdržel. Tak mi řekneš, jestli je u tebe. Jo, je u mě. Výborně, takže já to proběhnu. Zalez do tamtý místnosti, já najdu klíč, aby ses mohl dostat dál. Jinak jsi odvážný, že jsi šel do sklepa, to jako, to cením. To velmi cením. No, nezostaneš. Je nahoře. Jo, to vím. Ona je hodně rychlá. No jo. No tak, hodil jsem jí na hard. Přece jsme na to dva. No, já nechci úplně plýtvat oči. Já to proběhnu. Dobrý. Letí teďka do prostředního patra. Další číslo. Obraz. Ty blázne, nechal se zabít. Vyrazila mi dveře. Jak ti mohla vyrazit dveře? Já nevím. Nemá ruce, nemůže ti vyrazit dveře. No, já jsem vyrazil dveře. A ona nějak... Jo, tak ty jsi otevřel. Ty jsi dobrovolně otevřel. Jako prostě Kresiu, pojď dovnitř. A to jsem si vzpomenul a nemám ani brýle. Tohle byla rozehrávka ovšem. Tohle okay. Byla rozehrávka, bylo to všechno plánovaný. Ano, všechno to bylo naprosto plánovaný. To si udělal proto, aby byl nějaký content, že ano? Správně. Dobře. Takže dáme hrát znovu. Tyvo, to je taková paráda hrát multiplayer a na nikoho nečekat. Co se týče brightnessu, já to nechám na střední, jenom si možná trošku zvýším brightness telefonu. Jinak, připomínám, už natáčím na Poco X6 Pro, mi chvilku trval, než mi došel ten název. A jo, vypadá to, že to všechno běží v pohodě. Myslím si, že tohoto plně nahradí ten můj tablet a S23. Všechno jsem to prostě teďka sloučil do jednoho zařízení, kde můžu natáčet úplně všechno a nebát se o uložiště nebo výkon, protože ta Poco X6 je hodně dobrá. Oh, Kresiu letí přímo sem. Tak fajn. Šel jste rovně nebo doleva? Haló? Prolezl si to, dobře. Když tak, mluv trošku více nahlas. Zřetelní, nemusíš křičet, ale zdůrazňuj. Jo. Oh shit! Tak jo, zpátky.
Mám tě chytila? Dobrý, já se schovám sem. Je ve sklepě. Tak jo, hop. Jsem v bezpečí. Tak jo, teď zase půjdeš do sklepa, jelikož já jsem to musel proběhnout nahoru. Je nahoře, jo? Ještě není. Já ji neslyším. Není. Neříkal jsi, že je nahoře? No, trochu. Seru na to, já to dávám na médium, to neuhrajeme, prostě na těžkou obtížnost. Máme to tady na médium, takže teďka už to snad uhrajeme. Jdeš rovnou doleva, teda doprava, ok. Tak, já to vezmu tady nalevo. Jinak, co se týče tyhletý médium obtížnosti, tak té kresy ani nemusíš utíkat, ty můžeš normálně utéct jako chůzí. No není zase tak rychlá. Dobrý vědět. Tady už si to prolezal, dobře, tak snad se dostanu k tobě. Poslouchej, bereš ty oči? Jo. Tak ty oči můžeme brát oba dva? Když vidím, tak je beru, no. Aha, takže ty oči nemůžeme brát oba dva, oni se... Může vzít každý jako samostatně. Dobrý, krs je pryč. A je dole ve sklepě. Tak já jdu zase. A ty jsi mě předběhl? Ok, jsem tě vůbec neslyšel. Ty vole, obejduj? Neobejduj, dobře. Tak já se chvilku počkám. Ty vole, teďka je hrozně pomalá. Kde? No dole ve sklepě. Táhnu ji k sobě nahoru. Teďka musím doufat, že poletí nahoru k tobě. Hlavně najdi tu kombinaci a ten klíč, abych se tam mohl když tak někam schovat ve sklepě. Tak, máš ten kód, teďka potřebuješ safe. Dobrý, já krysy můžu oběhnout. V klidu, snad mě čapne, letěla doleva. Dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý. Pohoději, odejdu. Já nechci rušit, ale mě se tady otvírají dveře sami od sebe. Počkej, takový to otevření dveří, že to potom třískne? No, ani ne. Jenom otevřeli a zavřeli, nikdy. Co ty tam máš za bludy? Ty tady říkáš bludy, který já jsem nikdy neviděl, to jsem ajsko hral už tak milionkrát. Kde safe, poprosím. Ty kráso, vedle té relaxační místnosti? Vejdeš do relaxační místnosti a doleva. Relaxační? Ocho, potřebuje ten glitch, najdi ho! Ale nepotřebuje, hele, ne. Najdi ten glitch! Je safe! Dobrý, krs, jo, pryč, už nemusíš spěchat, ale stejně ho najdi. Nepočkej! Aha, je to všechno. Krsu je přímo uprostřed. Ale to se dá proběhnout. Počkej, to proběhnu. Ah! Tak ne. Neproběhnu. Dobrý, ale teďka to můžeš proběhnout ty, já ji obejdu. Běž tam. Běž nebo ne? No běž tam. Do prostřední opatra. Dobrý, mám ji za zadkem. Naběhni tam. No, pojď. Tak, já jsem utekl, co ty? Jo. Výborně, tak jsme zvládli mansion. OK. Takže hlavní místnost a dáme jinou mapu a jiné monstrum. Takže dáme Charlieho a dáme si nemocnici. To je taková hezká kombinace. Teď potřebuji vysvětlit jeho útoky, nebo jak on chodí, nebo... Dobře. Jak on funguje. Opět, ty vole, jsi mi teleportoval z místa na místo. On v podstatě prochází obrazy. Ty obrazy jsou rozmístěné po mapě a prostě používá jako portál. Proleze nima do jiného patra. Asi tak, jako nic těžkýho. By the way, jako... Nevím, ale přijde mi, že Charlie mě z těch všech duchů tady v Icecu těsí asi nejvíce. Jo, ty jsi... Dvě chodby a ty jdeš zrovna tou chodbou, kam potřebuji jít já. Nebo, dobře, tak já spíše jdu za tebou jako cásek. No to je, no, tak já jdu druhou stranou. Tohle ty zvuky Charlieho mě jako děsí.
To je nechutný. Jo, mimochodem, na této mapě máš taky různé nápoje a kombinací těch nápojů můžeš dostat nějaké schopnosti, že třeba jsi neviditelný, máš rychlejší sprint, dostaneš více očí, nebo ještě čtvrtá věc tam byla, to už nevím, co je. Ne, ožeralej nebo slepotu máš, pokud sebereš jenom ten jeden potion. Když jakmile ji nakombinuješ, tak už máš jako abilitu. Dva, kde je teďka? Jo. Jo, letí směrem k tobě, takže já můžu jít na druhou stranu. A jinak docela se mi líbí, že tady dole tu to sklepení propojili. Že když, pokud se to pamatuješ, tak v prvních verzích byla prostě bylo toto sklepení rozdělené na dvě části. A teďka prostě to propojili tou chodbou prostřed a je to fajn. A kde on je teďka? A teďka je dole. Ale to, co slyším. A myslím, že podobně jako kres je přímo u mě, snad nepoletí přímo ke mně. Jestli poletí, tak nemám kam utéct. Běž. Ne, nelez za ním. Utíkej. Dobrý, odehnal si ho pryč, jsem můj hrdina. Počkej, tak schválně. Slepota a dostal jsem sprint, ty vole, to teďka nepotřebuju. Na té mapě je tak úžasný, když prostě sebereš tu duchařskou podobu. Prostě potom se tady můžeš procházet, jak chceš. Počkej, takže ta duchařská podoba, to je kombinace červeného a jo, zeleného. A ty to vlastně můžeš kombinovat ještě ty poušny. Že když prostě uděláš dvě kombinace, tak ona se ti ta předchozí kombinace nevymaže. Ona ti zůstane. Takže já mám teďka duchařskou podobu a sprint, to je úžasný. Neviditelný Sonic, nic mi nemůže ublížit. Tak, prozo marnice, žádný tělo tady nevidím. Půjdeš nahoru? Vůbec tuhle mapu neznám. No, zase jsou tady prostě tři patra. Tak můžeš jít nahoru. Tam je prostě jen taková... Taková smyčka. Zelenej. A zelenej. Tak už se mi to vyrušilo, ta duchařská podoba. Je teďka dole, běž nahoru. Je tam někde místo, kde se schovat? Je tam několik místností. Ta chodba je prostě do čtvrtce, okolo toho schodiště a jsou tam prostě čtyři místnosti. Tam máš spoustu možností, jak zalézt. Teďka už to záleží asi čistě na tobě, nekolení těch sáčků. Já jsem to tady prolezl ve sklepě, takže teďka na tobě bys to dohnal v tom horním patře. Počkej. Červenej. To je fakt skvělý. Zelený, výborně. Super, takže můžu teďka jít nahoru. Normálně jdi do horního patra a prolez to. Já tady jsem, ale zase u mě. Tři sáčky nám chybí. To musíš zvládnout. Proč pořád vidím... Jo, dobrý, už nacházíš ty sáčky. Jsem teďka u tebe. Já jsem se prostě nemohl dívat na to, jak ty sáčky nepřibývají. Každopádně ještě jeden a máme to. Hele, však si najdi červený a zelený potion. Zelený. A druhý zelený to by mi měl dát. Nic nekombinuj, jdeme pryč. Já Charlie mu neuteču. Jak to? No, já nevím, se v horním patře a vede se jenom jedna chodba. Počkej, kde je teďka? Jde po schodech, dobrý, tak můžu to proběhnout. Kurc na to je místnost. A ty dveře fakt zůstaly otevřený, jak je to možný? Tam ty dveře fakt byly otevřený. To je blízko. Dobrý, tak já ho musím obejít. Krucinál. Tak pojď hezky za mnou, Charlie. Já jsem úplně čekal, že letí proti mně. Dobrý, hezky mě následuj. A ty běž k hlavnímu východu. Ne, tam za tebou budu. Ty dveře jsou fakt otevřený, to není možný. Proč ty dveře nezavíráš? Ty duchy zveš dovnitř. Tak fajn. No, máš být u hlavního exitu, pojď ven. Jasný. Přestaň se tam opíjet. No, slepota, jasně, seš ještě. Jsem byl metanol a máš to. Tak jo, tak to máme smáknutou druhou mapu.
Takže hlavní menu a dáme tam třetí mapu. Jak tě to zatím baví? Je to zajímavý. Je to výživný. Teďka to bude ještě výživnější. Tohle bude úplně nejhorší. Je to rozhodně příjemný update, že ten mulťák zase trochu zpestří tu hru. Mhm. Tak je to správně. Teďka bude úplně nejdebilnější kombinace. Škola a Good Boy. Dobře, takže tahle mapa, buď připravený, tahle mapa má přestávky. A předpokládám, že jakož jsou tvoje přestávky asi ta nejoblíbenější věc na škole, tak tady to bude asi tvoje nejméně oblíbená věc na škole. Protože o přestávkách se otevřou úplně všechny dveře. A monstra můžou jít kamkoliv. Já jsem přemýšlel, jestli by šlo to monstrum chytit do místnosti, kde se zavřou dveře, ale zatím se mi to nepovedlo. Každopádně máš tady normálně hodiny. A Good Boy je dole, takže klidně si prolez, no tak běž nahoru. Dobrý, já prolezu skřínky. A jinak tady můžeš sbírat masa. A to maso můžeš hodit Good Boyovi do cesty, on toho masa sežere a ty máš potom čas utéct. Dobrý, dveře se zavřely, takže teďka se máš kam schovat. Good Boy teďka prostředním patře. A jinak, pokud se nemýlím, tak ten Good Boy by tě teoreticky mohl cejtit. Že prostě ví, kde seš. Jde dolů. Jo. Kdyby to někoho zajímalo. Co? Jo, děkuji za info, jako to klidně, jako nemusím plítovat svoje oči. Asi se ti to na chvilku seklo. Ale v pohodě, hrajeme dál. Je! Good Boy! Nejsi maso! Jo, rozběhne se na tebe, rozhodně jako zvedne sprint. Ale máš čas potom někam utéct. Já se ho bojím. Já se ho taky bojím, to vrčení je nepříjemný. Ale máš to maso, ne? Ne, jo, mám. Tak mu to hodí do cesty a uteč! A teď se otevřel dveře, nemáš kam utéct. Se podíval naproti na záchody. Zavřeme se, asi. Počkej, na hajzlech se můžeš zavřít. Nebo ne? Jo, na hajzlech se můžeš zavřít. No, ale já nevím, kde jsou hajzle. No, to najdeš. A tady není ani mapa. A jo? Počkej, toho jsem si nikdy nevšiml. Kam zmizela mapa? OK, dobrý detail, toho bych si vůbec nevšiml, protože jako já jsem mapu nepoužil už ani dlouho. Ten Good Boy pořád na prostředním patře, já se zavřu na hajzlech a nedostane se ke mně. Ten Good Boy se pořád drží v prostředním patře! A kam jsi šel ty? Já jsem nahoře. Jsi nahoře, OK. Dobrý, Good Boy jde zase po mně, snad nebude přestávka. Já jsem prostě tu hodím to maso. Nebo náhodou. Já jdu nahoru. No jasně, vem ho za mnou, proč ne? Skvělý nápad. No však, nechtěl jsi vždycky svého pejska. Čivavu, ale. Jo, ty vole, říkám psa, ne krysu. Tady už to vybral? Jo. No jasně, on je tady, zmetek. A mě nevidí přes ty. Hej! Žer to maso, ty zmetku. On mě neviděl přes ty regály. Tak pojď, Good Boy. To je debil, on to otočil. Budeš prst zalezle nebo půjdeš nikam jinam? Pohodě, klid, pojď. No vidíš, já tady dolů. Možná šel. Tudy nešel. Jo, tady máš plán mapy, to je možná ono. Každopádně jsem v budu místnosti a čekám, jestli se objeví. Jo, objevil se. Tak, čap. Dobrý. A zalez. Mimochodem, jedna taková zajímavost. Původně jsem tohoto video měl natáčet s jinou faninkou, dlouho jsem se s ní domlouval, nicméně potom jsme se dostali k tomu, že není schopná ani víc z místnosti, prostě není schopná tu mapu dohrát, takže jsem si řekl, že se na to vykašlu a raději se pozvu někoho jiného, protože jako sice by to bylo vtipný hrát s faninkou, ale nemá to absolutně smysl, kdyby byla celou dobu zalezla v místnosti, jako já nepotřebuji, aby mi tady někdo brečel, že prostě se bojí. Ty se sice bojíš, ale aspoň tu mapu jako prolezáš. Aspoň jdeš ven. Co to má být za plemeno? Je to jezevčík? Co ne, co? Hele, to je doga. Mimochodem, tady exit dole. Na to jsem úplně zapomenul.
Hej, žer to maso. A mezi tím zaběhnu dovnitř. Je ten pás, kde seš ty, prosím. Já jsem teďka zalezl a koukám, že se nepřičítají sáčky. Měla by tady být jedna hodně velká místnost, kde jsou regály. Jo, tady seš, dobrý. Měla by tady být jedna hodně velká místnost, kde je těch sáčků jako hodně. To je... Ne, tady je exit. A ta místnost je tady, to je ona. Tak. 19. 20, máme to. Exit je hned tam vzadu. Proběhneme to? Máš sprint? Nelezen! Nelezen! Do prdele! Ty Magore, no dobře, udělal si dobře, že jsi vyběhl, ale vymstilo se ti to. Ne, já jsem běžel na nějaký směr, teď mě to začalo říkat běž, tak jsem se otočil a běžel jsem proti tomu Halfanovi. Výborně, otočil jsi to prostě. Jo, to se mi stalo už párkrát. OK. Myslím si, že to může pro dnešek stačit. A příště si dáme když tak tu... dáme si ten versus. Nebo chceš to udělat teď? Že to rozdělím na dvě videa? Jo, klidně. Já ten čas mám teda. OK, tak jdeme na to. Takže... Pro toto video je to všechno, pokud se vám toto video líbilo, tak určitě zanechte like, přijďte komentář, pokud chcete další nějaký multiplayerový hry, určitě napište. Teďka doufám jenom, že všechno bude v pořádku, protože jestli toto bude na hovno jako záznam, tak na hovno bude i ten další, ale to je no, já se s tím nějak pohraju, prostě něco si udělám. No nic, děkuji za zhlédnutí a do příštího let's playe, čau!